A vývoj teď probereme s epidemiologem Romanem Prymulou, kterého vítám v našem vysílání. Dobré odpoledne. Dobrý den. Odborníci tedy předpokládají, že ty denní přírůstky nově nakažených ještě budou stoupat k několika desetitisícům. Kdy se podle vás můžeme dostat k takto vysokým číslům? Já myslím, že na 10 000 už jsme, že pokud přičteme i reinfekce, tak jsme na 30 000 a můžeme očekávat v pondělí, v úterý, že každý den budou nové a nové rekordy, ale ono to není o rekordech, je to o tom, že ta epidemie teď je v růstové fázi, reprodukční číslo dosáhlo téměř hranici 2,99, to znamená, můžeme očekávat opravdu v tom příštím týdnu poměrně rapidní nárůsty do nějakých opravdu mnoha desítek tisícových hodnot. Co to třeba udělá také s testovacími kapacitami v Česku, kdybychom narazili na nějaké maximální možnosti laboratoří podle vás? My asi nemáme v tuto chvíli limitaci, co se týká antigenních testů, zejména těch samotestů, ty se samozřejmě dají nakoupit poměrně bez problémů. Tam, kde ta limitace je, to jsou PCR testy a proto se některé opatření v podstatě limitovaly i ve školách na jednou týdně právě z hlediska toho, že tady nebyla dostatečná kapacita PCR, která by byla vhodná právě pro to testování ve školách. Limitně se asi můžeme přiblížit někam ke 2 000, ale ta kapacita v reálu je o něco nižší. Jaká je teď aktuálně kvalita testování a přesnost těch výsledků? Co s tím třeba dělá varianta Omikron? Protože přeci jenom množí se případy, kdy některé testy vyjdou negativně a mohou to být i testy PCR, ale přesto člověk je tedy COVID pozitivní. Má s tím co dočinění právě třeba varianta Omikron? Varianta Omikron má nepochybně řadu mutací, která znamená, že některé geny nemusí být zachyceny některými testy, ale ty testy, které tady v republice jsou, by měly zachytnout, byť by tam třeba nebyly všechny geny obsaženy. To, co je realitou, tak ty antigenní testy, které jsou různým způsobem nakupovány, tak ne všechny z nich jsou dostatečně kvalitní s dostatečnou záchytností, to znamená, může se stát, že tam jsou falešné výsledky. U PCR metod těch falešných výsledků není mnoho. A pokud jsou i právě u těch PCR testů, co to způsobuje? Tak samozřejmě může se stát i u PCR testu, že tam je falešná pozitivita nebo negativita. Ty pozitivity ty zachytáváme poměrně častěji v tom slova smyslu, že my sice zachytíme virus, to znamená zachytíme nukleovou kyselinu, nicméně ten virus už nemusí být nebezpečný, to znamená nemnoží se, není schopen nakazit někoho dalšího, proto se vedou diskuze při těch delších dobách vylučování, jestli má smysl tohoto člověka považovat za pozitivního nebo nikoliv. Horší to je, když se nepodaří zachytit virusu člověka, který ho aktuálním způsobem vylučuje a tam samozřejmě se může jednat o ty mutace nebo o nějakou chybu metody. Ještě se pojďme podívat na ten důležitý parametr, to je počet lidí hospitalizovaných právě v nemocnicích. Teď to tady vypadá, že ten trend je poměrně pozitivní, ale co to bude, co to bude znamenat třeba pro ten příští týden, když se podíváme na ta čísla, která evidentně porostou, ten počet bude stále únosný právě, co se týče zátěže pro nemocnice? Když se podíváme na ta čísla v našich nemocnicích, tak tady je jednoznačně dlouhodobý trend vlastně klesající vlny delta, kde už se dostáváme vlastně na nějakých 1500 případů a asi 250 osob na jibkách. To znamená, je to nepochybně trend příznivý, nemocnice se vyprazňují. Teď jsme v situaci, kdy tady dochází k poměrně prudkému nárůstu omikronu. Na druhou stranu, podíváme-li se třeba na britská data, tak tam ten rozdíl mezi narůstající úmrtností a narůstajícím počet pozitivit byl zhruba 14 dnů, to znamená, ještě v tuto chvíli ten dopad nevidíme, ale v průběhu příštího týdne už by tady měl být vidět, protože ten posun je skutečně zhruba půl měsíce. Ještě se podívejme, prosím, na to, co se týče očkování té mladší populace, protože od pondělí se spouští registrace dětí starších 12 let k očkování třetí dávkou vakcíny proti COVID-19. Jak velkou vůbec roli to všechno hraje ve zvládání pandemie, když se zaměříme na tu mladší populaci? Už se o tom něco bližšího ví?
V té mladší populaci tam má význam dominantně to, že nebude docházet k masivnímu šíření. Je jasné, ale že priority v populaci jsou starší věkové kategorie, zejména seniori, a my v tuto chvíli vidíme, že je poměrně intenzivně postižena právě ta mladší kategorie ve věku 12-16 let, 16-19 let, ale můžeme očekávat, že to v těch následujících dnech přeskočí do té populace, která je mnohem zranitelnější, to znamená mezi seniory. U těch dětí má význam aplikace třetí dávky tam, kde bylo schéma již aplikováno, to znamená, je tam odstup nějakých 5 měsíců. Tam to význam samozřejmě má, protože vidíme, že po třetí dávce je po určitou dobu nepoměrně vyšší účinnost než po dvoudávkovém schématu. Dá se vůbec odhadnout, kdy třeba právě tahle omikronová vlna, takzvaně řečeno, skončí? Zatím vidíme některé země, kde už došlo k tomu, že se ta křivka obrací dolů. Příkladem je třeba Velká Británie ze starší doby, Jižní Afrika. Zatím nevidíme pokles ve Francii. Určitá stabilizace nastala ve Spojených státech a je tady vidět pokles. To znamená, z těchto dat je možno predikovat, že ta epidemie s námi bude zhruba 1,5 měsíce, někdy koncem února by mělo, nebo na přelomu února, března by mělo dojít k poklesu. Tak a samozřejmě všechny bude zajímat, co se může dít posléze. Dá se ještě očekávat, že by třeba přišla další varianta koronaviru ještě před létem, anebo už se schyluje opravdu k tomu scénáři, že omikron by mohl jaksi odeznít a mohli bychom spíše se chystat až třeba na případně nějakou další podzimní vlnu. Jaké jsou ty predikce? Protože ty jsou teď poměrně zásadní. To je věštění z křišťálové koule a nikdo asi nemůže být schopen říci s nějakou větší jistotou, co se stane. My věříme tomu, že by tady nemusela vzniknout v dohledné době nějaká zásadní mutace, která by nás zase vrátila zpátky do nějaké nové vlny, ale stát se to skutečně může, protože teď dochází k masivnímu množení toho viru. Ta vlna je enormně vysoká, vidíme to na těch celkových počtech na celém světě, kdy tady asi denně přibývá 3,7 milionů nových pozitivit, což je jenom jakýsi indikátor. A na těchto velikých počtech vzniká celá řada mutací a může se stát, že některá z nich bude životaschopná a bude v podstatě znamenat nebezpečí, jak z hlediska rychlosti šíření, i když překonat omikron rychlosti šíření už bude problematické, ale spíše se obáváme, aby ten průběh nebyl závažnější. Ale věřme, že to tak nebude. Říká Roman Prymula k vývoji epidemie v Česku. Já vám děkuju za váš čas pro zpravodajskou 24. Naschledanou. Naschledanou.